Ahoj. Ahoj. Takže tatínek Libor Šmoldas jde do vody. A je to úplně studené. Jak vidíme, pro Libora Šmoldase to je jako ve výřivce. Ale pro nás by to určitě bylo jako v ledovce. Takže by jsme tam umrzli k smrti. A tamhle zrovna jde nějaký pahle. Tam co je? A je tady rozhovor, tam je. Tak.